okupace českých zemí 15. března 1938 neznamenala jen tragédie a zrůdnosti páchané Němci proti českému národu v následujících téměř 7 letech. Zapření českých vysokých škol, mučení českých občanů v koncentrácích, zotročení většiny obyvatelstva pro zrůdné expanzivní válečné cíle Německa, zacházení s Čechy jako s podlidmi, určenými k postupné likvidaci vyvražděním, vystěhováním, poněmčením. A jsem rád, že my na tyto okamžiky nezapomínáme, že si je připomínáme a že si je připomínáme navzdory té neustálé falzifikaci našich dějin, kdy jsou dějiny této země překrucovány a ty jsou překrucovány nejenom události, které vedly k roku 39, ale kde jsou překrucovány i ty následující roky. Roky skutečného temna, jedno z nejhorších období pro naší zemi a pro náš národ. My jsme svědky toho, že se neustále útočí nejenom na rodiny protifašistického odboje, na síly, které se dokázaly postavit hitlerovskému zlu, jako byl Sovětský svaz nebo Rudá armáda, ale i na konkrétní osoby, které položily to nejcennější, co měly své životy, na oltář obrany svobody, demokracie a práva českého lidu. Je zde snaha odstranit z paměti národa takové postavy, jako byl Julius Lučík, Jan Šverma, Jožka Burková a mnoho dalších. A pokud se nedaří tyto skvělé postavy našeho lidu z paměti odstranit, tak jsou aspoň lživě haněny a pomlouvány. Druhá světová válka byla nepochybně zatím nejtěžší zkouškou českého národa, čelo fyzické přežití. Nebyla ale jen střetem národnostním, střetem českého německého živlu, ale i střetem politickým, o demokracii, o morálku, o základní lidské hodnoty. Vznik Československa nebyl ideální, ale začas byla Masarykovská demokracie ve střední Evropě příkladnou a jednou nakonec poslední. První selhali Němci, chtělo by se říci. Vyměnili demokratickou rovnoprávnost za slastný pocit národní nadřazenosti nacistické diktatury. Ne však všichni. Desetina z nich se vzepřela této opojnosti, odmítla cestu národního mámení a vedla statečně svůj boj o to morálně náročnější antifašistický odboj proti svým krajanům. Čest památce německých komunistů a sociálních demokratů. Vážení přátelé, děkuji jménem Komunistického svazu mládeže, že jste si přišli připomenout tragédii nacistické okupace a že mám možnost před vámi promluvit. V době nacistické invaze do zbytku Československa před 80 lety už několik měsíců rozpoutaná domácí reakce připravovala půdu pro fašistický nástup. Reakční druhorepubliková inteligence útočila na vše pokrokové. Téměř i hned po Mnichově následoval zákaz Komunistické strany Československa a dalších pokrokových organizací, jako byl Svaz mladý. Po léta okupace se nikdy nepodařilo precizní a vrašené mašinérii utlačovatelského aparátu zcela zlikvidovat protifašistický odpor. Hned 28. října 1939 následovaly demonstrace 17. listopadu popravy a zatýkání studentů. Události, které vyznačují Mezinárodní den studentstva. Mladí komunisté se několikrát sformovali a také čelili represi. Nejdříve v rámci Národního hnutí pracující mládeže, pak v Komunistickém svazu mladé generace, později v revoluční skupině Předvoj, již představitele popravili v Terezíně již po sebevraždě Hitlera a jen několik dnů před osvobozením. Také to byla kalkulace nacismu, duchu kolonialismu. I při své porážce zbavit osvobozené jejich vůdců. Včera jsme si připomněli ostudné výročí. 14. března 1949. Tomu bylo již 10 let od té doby, co byla vypálena synagoga v Teplicích. Představte si, že den předtím, než zbytkové Československo bylo zlikvidováno, tak náckové v Teplicích se rozhodli
seskupili se a jednu z nejkrásnějších neorganizačních budov uprostřed čtvrti nádherných vil vypálili a vyplundrovali. Rok 39 ale nebyl něčím, co spadlo z nebe. Když se v roce 33 dostal Hitler k moci v Německu, tak jsme se poprvé setkali s tím, jak to vypadá, když stát se nestará, odkud přicházejí do nejrůznějších organizací uvnitř toho státu peníze. Každoroční příspěvky nejdříve nacionálně socialistické straně, později sudetoněmecké straně, když byla zrušena ta první, byly tak velké, že se o tom dnešním nevládním organizacím, které nám tady říkají s podivným, špatně anglicky vyslovovaným přízvukem, co máme dělat, ani nezdá. Ano, byla to doba všeobecné úzkosti, ale její vliv na vědomí a jednání občanů se lišil podle jejich povah a charakterů. Někteří plýtvali svou energií na vyřizování si účtů s mrtvými či nepřítomnými nebo oslabenými, když kritizovali jejich politiku a zavrhovali ideály, na nichž Masarykova republika vznikla. Jinak řečeno, tančili na čerstvém hrobě, aniž by chápali, že to brzy může být masový hrob národa.